Když bylo nejhůř, šli nejlepší synové a dcery národa bojovat. Odboj u nás začínal už v roce 39, bezprostředně. Byl napojen na Londýn. Za svoji statečnost ale těžce zaplatili. Československý pomník realizovali vlastně dva bývalí vězni koncentračního tábora Mauthausen. Bojovníci v odboji a ilegalitě. V úterý ve 21.30 na CS History.